Bude hůra. Já jsem uměl útěk. Já když jsem Zdenku balil, tak jsem mi zase hrál. Já jsem pražskej Pepík. Ale ty si ještě hrál na housu. Ještě jsem si nepík. Ona měla radu, že jsem panic. Že jste bohu na... Ty si aspoň trénoval Ševčíka na housu. Neházejte friš na plitu do lží. Máš hudbu v krvi. To je pravda. Už jsi se rozpovídal. O tobě to víme, že jsi študoval housle, ale Karel jsem v životě neviděl, že měl nástroje. Marlo říkal, když mi hrál, když jsi mohl na gramofon. Rád jsem začal zpívat jeden kapec na pole, dva koníčky má. Normálně vypadali se si v porotě. Jede chlapec na Na bílá je sluneční záře, holka ve sváteční šaty, křava jak zkuřený tváře, vím, co se mění, se mi vyhřelně spíná, nechce, ať mi kůži, já si dám spědnici vína. Kdybych já ti musel, že vždy udělá ti,
až nebeské výši. Lezli by jsme spolu, stali by jsme dolů, byl by konec všemu. Lezli by jsme spolu, stali by jsme dolů, byl by konec všemu. Ale mladá gazela. Kam vyskákala mladá gazela. Gazelka, gazelka. A napíšu tomu doktorovi, řeknu, že ti nic není, že se miluješ. Víš, co to stojí peněz? 27 tisíc. Nebo 270. 270. Takhle jsem si nezatancoval. To je trojkrok valc. Ne, to je správná překážka. Kasák vás odhodně říkal, skluzím chyběli, blbej postoj ohnutý byli, pupky vystrčení. Říkal, že to nebylo ono. Až se jí kýr zatřás. A ten si pamatujte, že nejsme dobrý, jsme nejlepší. No někdy. Dobrý je trojka. Ne, dobrý je to dobrý ještě. Čtyřka je horší. Prošli jsme. To jistě. To je škoda. Celý k tomhle výkonu. Já jsem měl 5 plus. No. Jo, asi. Pětka. Aspoň jak už plus. To bylo lepší pětka. Z čeho jsi to měl? Lepší. Já. Šanše. Hlavně jde o to, aby se ty lidi děli rád. No víš jo. My jsme mohli umíst autobus, kdo máte řidičák na autobus. A míříme na nějaký spolu. Popíla cených voušek do týla, šoupne si na kýho pleš. I když ten trvák padá mi, hlavně, že vyhrávám barvami. Hlavně, že vyhrávám barvami. Zase jste šťastný na kýpeš. Květeš, zavrčileš, čutí tě rozeznat a pak se směj. Malenej svět, máme když meč. Šaše, počmáraný. Žijou jak po placku. Zběhem kopou mě do zadku, tvrději, že všechno je v pořádku, když mi dají mizernej plat. Když ale koukám se na lidi,
všechno tak černě zas nevidím. Všechno tak černě zas nevidím. Ještě se dovedem smát, ale že se smát, není co bát. Pořvá trapy, jak asi uskrej, největší strach, na piskách pár. Převážím se čašek, počvá raněj, kam pak se mi věku rozumu. Strkatí jsme rosty na hůl, určitě tě už konzumu. Tak strašně červené jsou, ptám se však tebe náš posude, co bude, až tady nebude. Co bude, až tady nebude. Největší šaškové počmáraní. Tam se však tebe náš posude, co bude, až tady nebude. Co bude, až tady nebude. No jen nechej to má.